Dámy a pánové, bohužel se letos ve Varech neuvidíme, a tak jsme pro vás společně se sklárnou Květná 1794 připravili online degustaci vín z Burgundska. Já vám mohu slíbit, že to bude opravdu stát za to. Vybrali jsme to nejlepší, co Burgundsko nabízí. Jako první víno, které budete moc s námi ochutnat, je Merso od Marika Šaviho, kterého jistě všichni dobře znáte. Je to Merso, které je úžasné a skvělé. Dále to bude stejně prestižní apelace z Burgundska, kterou jistě taky znáte, Puliny Monraše. A potom to budou dvě červená vína. Jedno první červené víno bude Volné od Romarika a druhé červené víno bude z produkce Domé Rossignol Trappet Gevrey Chambertin. Tato degustace proběhne stejně, jako by proběhl večer v Karlových Varech, a to v pátek 4.12. od 19 hodin. Já věřím, že to bude krásný večer, kdy společně zavzpomínáme na Karlovy Vary, potěšíme se dobrým vínem a uvidíte, že ze skleniček ze sklárny Květná to opravdu chutná.